Pokud vláda nedodrží letošní deficit a příští rok přijde s deficitem 270 miliard, tak nevím sice jak ODS, ale TOP 09 ztratí důvod vlastní existence. Tohle může klidně dělat i Jiří Paroubek, vzkázal vládě na Twitteru s dovětkem Snad se zpamatujete, přátelé. Bývalý ministr financí a poslanec, mistr bolestivých twitterových vzkazů, Miroslav Kalousek. Já vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Takhle mi ještě někdo neřekl. Bolestivých. No, já myslím, že pro mnohé jsou bolestiví, ale to probereme tak hned. Tak pro mě některé také. Takže hezký den z plusu. Osobnost plus. Mě by zajímalo, jestli když veřejně napíšete takovýhle vzkaz, například, abyste napsal řadu jiných, že prostě TOP 09 ztratí důvod vlastní existence, tak jestli se vám někdo třeba z TOP 09 ozve a řekne vám, Mirku, co to děláš? No tak ono o ty odezvy není nouze samozřejmě, ale já to dělám hlavně proto, aby to dopadlo dobře, ne aby to dopadlo špatně. A tweety tohoto typu jsou většinou až tím posledním slovem. Předtím probíhají nějaké rozhovory. Čili zoufalé volání na závěr. Řekněme, ano, zoufalé volání na závěr je asi správné pojmenování. No ale nikdo se s vámi, myslím z té vysoké politiky, nepokusil uzavřít nějaký jakoby pakt o neútočení? Ale já přece neútočím. Já té vládě pořád držím palce. Já je jenom upozorňuji na to, že dělají něco jiného, než říkají. Jestliže říkají, že budou konsolidovat veřejné rozpočty 70 miliard ročně, tak nemohou si plánovat deficit 270 miliard na příští rok. Že to je v přímém rozporu s tím, co dělají, a také v přímém rozporu s politikou, kterou slíbili. To, že máte, jako fakticky, máte pravdu, o tom vůbec nediskutuju, no. Ale formálně mě jde o to, jestli prostě takové vy řeknete, není to kopání, není to... Ale já formálně říkám 20 let to samé. Známe už nějaký pátek, paní redaktorko, jak víte, že prostě rozpočtové politice se věnuje nějak, řekněme, 30. rokem. Ano. A spojil jsem s ní svůj život. A posledních 8 let před volbami jsem kritizoval zásadně, pravidelně, často a hlasitě Babišovu rozpočtovou politiku, kterou jsem pokládal za velmi neodpovědnou. No a já v ní pokračuji. Jasně, protože, ale teď do vlastní protože tahle vláda, já jsem velmi rád, že máme jinou vládu, že se změnila se spousta jejich politik způsobem, kterým fandím, ale co se nezměnila? Nezměnila se ta Babišova rozpočtová politika, ta zatím zůstává stejná. No a já ji pořád kritizuji tak jako těch 8 let zpátky. No. Já jsem se nezměnil. Ale, jasně, čili z Babišovy rozpočtové politiky se stala Fialová rozpočtová politika a jinak jsou stejné, říkáte. Ne, tak bohužel Fialová vláda převzala rozpočtovou politiku a zatím ji nijak nezměnila. Výjimkou je samozřejmě ten konsolidační balíček, kterému velmi fandím. Jsem rád, že ho vláda předložila. Můžeme k němu mít 1000 výhrad, pochopitelně, ale tam chápu, že prostě to je maximum kompromisu těch 5 subjektů, takže pořád je to lepší než nic, ale potom se nesmí stát taková věc, jakože 11. května ta vláda řekne, díky balíčku budeme mít deficit 210 miliard. 1. června řekne, deficit bude 235 miliard. Teď říkají 270. To se odehrálo během 3 týdnů. Já se děsím toho, kde budeme na konci roku a kde budeme na konci roku 2024. Protože balíček je fajn. Já mu fandím, byť bych si přál větší a trochu jiný a to je jedno. Prostě to je maximum možného v rámci té politické dohody. Balíček je fajn, no ale pokud bude tímhle způsobem uváden do realizace a komunikován, no tak bude naprosto nedůvěryhodný a skončí to špatně. A mimochodem připravuje se balíček číslo 2, to asi víte, diskutuje se o tom, co by tam mělo být, ale mě by zajímalo z vašeho pohledu, vy, kdybyste byl teď ministr financí a měl byste tu sekeru,
z letošního rozpočtu vyndat, tak co byste udělal? No teď už se toho bohužel dá udělat velmi málo. Já to říkám od ledna. Ten rozpočet není reálný od okamžiku svého schválení. Má samozřejmě spoustu objektivních rizik a ta se nějak vyvíjejí a budou se vyvíjet. Ale jsou tam tři fauly. Skutečně fauly vědomé, subjektivní. Na straně příjmů je 50 miliard na papíře, papír snese všechno, které do toho rozpočtu nikdy nepřijdou. To jsou emisní povolenky? To je prodej za emisních povolenek. Do příjmu si můžete napsat jenom to, o čem 100% víte, že s tím můžete počítat. Tady bylo jasné, že se to nestane, přesto se tam objevily. Na straně výdajů bylo napsáno nula na mimořádnou valorizaci, byť bylo jasné, že nějaká mimořádná valorizace bude. Minimálně těch 15 miliard, možná víc, možná míň. Můžete se splést v tom čísle, nemůžete tam napsat nulu. Takže když tohle... Ještě třetí faul. Třetí faul je ten se neobjeví v tom bilanci státního rozpočtu, ale třetí faul je ten, že vláda počítá s tím, že Fond dopravní infrastruktury si půjčí 30 miliard. Místo toho, aby si půjčil stát a do toho fondu je poslal. Takže... Mohu, ale no. V tuhle chvíli, když to takhle popíšete, tak s tím, jak byl rozpočet sestaven a že se staly hrubé chyby při sestavování toho rozpočtu, tak to je jasné. Ale teď si představte Kalousek, ministr financí, ano. A co teďko? No, jako v tom okamžiku, já říkám pro boha, proč tyhle... Promiňte, švindly, protože to jsou švindly. Proč tyhle švindly udělali, říkal jsem si, dobrá, bylo před volbami, prostě použili účetní manipulaci, aby ukázali, že umí zveřejnit, že umí sestavit rozpočet pod 300 miliard. On byl ve skutečnosti téměř ke 400, ale na papíře bylo pod 300. Pak ale, když věděli, že minimálně tedy v tom rozpočtu, dejme ten Fond dopravní infrastruktury stranou, ale když věděli, že minimálně v tom rozpočtu je tam 65 miliard díra, tak na to existuje lék, byl mnohokrát použit v minulosti v rozpočtové politice, že na začátku roku, a samozřejmě čím dřív, tím líp, na začátku roku minimálně těch 65 miliard v jednotlivých kapitolách zakážu je utrácet, zakážu je smlouvat a říkám, uvidíme, jak se to vyvine a v druhé polovině roku, když se to bude vyvíjet dobře, tak část těch výdajů nebo třeba všechny můžeme nějakým způsobem rozvázat. Nic z toho bohužel ta vláda neudělala. A teď, když se k tomu chystá v polovině roku, no tak ten prostor je daleko menší. Minimální. Spousta těch peněz je nasmlouvaných, spousta jasně, těch peněz jasně, je utracený. Jasně. Teď už je bohužel pozdě. Ale teď mi jenom řekněte, aniž bych teď chtěla zmiňovat čísla... Takže ptáte-li se mě, co bych dělal, tak já bych v lednu zavázal 65 miliard. Ale dnes je červen. Ale co byste udělal v tom červnu, mě zajímá. No, v červnu už se toho moc udělat nedá. V červnu by měli konstatovat, že ten deficit nedodrží. Ale mě vadila právě ta komunikace, kdy říkali, musíme počkat. Jasně. No, až si to opravdu rozmyslí, tak zjistí, že už je pozdě. A zjistí takové pravidlo, které bohužel v politice je běžné a v řízení státníka si zejména, že žádná rozhodnutí bývají často ta nejhorší možná. Ano. A oni prostě nerozhodli. Ne, ale... A tím rozhodli o tom, že ten deficit jasně. Nedodrží. To samé bylo z důchody, že? Samozřejmě. Ale když se na to podíváme teď bez čísel a čistě politicky, tak přišla vláda, která vlastně se ostře profilovala proti Babišovi tím, že bude Zastaví hrozivé zadlužování. A přesně ano. Tak. A tohle všechno se dělo. Pak evidentně vědomně se staví rozpočet tak, že se potom v reálu nedá splnit. Ano. Tak se ptám, proč to dělá? Tak to nevím, to se zeptejte. Ne, ale co myslíte? Jistě máte svoji teorii. No, víte, je docela dobře možné, že v tom marketingovém pojetí politiky
má někdo pocit, že o tom stačí mluvit a nemusí se to dělat. A jenže to vás prostě na těch číslech a na tom praktickém životě vás to doběhne. Nestačí, nemůžete jenom tvrdit, že jste vláda rozpočtové odpovědnosti. Musíte taky dělat rozpočtově odpovědné reálné kroky. Jinak ta čísla vás usvědčují z toho, že sice můžete říkat, že jste vláda rozpočtové odpovědnosti, ale nejste. No ale chcete říct, že tahle vláda, která tvrdila, že nebude ve vleku marketingu na rozdíl od té předchozí, takže se pustila do tohodle marketingového schématu? Já to těžko hledám jiné vysvětlení, ale tak doufám, že nějaké jiné, že se zpamatuje, že skutečně bude vláda u rozpočtové odpovědnosti, že ten deficit nebude 270. Ten letosní už samozřejmě nedodrží, ale může se alespoň věrohodně pokusit ho co nejméně snížit. Dobře, už jako 65 miliard tam nenajdou. Ale řekněme, že najdou 30. Tak řekneme, snaha byla. Aspoň něco se pokusili udělat. Ale do dnešního dne pro záchranu rozpočtu, od kterém od 1. ledna vědí, že není reálná, tak pro záchranu toho rozpočtu neudělali vůbec nic, kromě toho, že občas řekli, že ještě musíme počkat. Ale tam není na co čekat. Tam s každým dnem prodlení se zmenšuje ta šance. Já vám úplně rozumím. Teď se spekuluje o tom balíčku číslo 2 a mimo jiné, musím říct, se spekuluje, protože takhle natvrdo to ještě nikdo neřekl, že se sníží o 10% rozpočet školství a vědy. A já se ptám, tohle je cesta? Ne, podle mě ne, to je samozřejmě, ale to je otázka politických priorit, do kterých já té vládě nechci mluvit. Z mého pohledu je největší, to je, když se podíváte na ten balíček, tak nejvíc se šetří na dotacích, což je v pořádku naprosto. A teď se sahá na provozní výdaje státu, včetně samozřejmě školství, vědy a výdaje v tom návrhu, protože se nesahá na ten největší problém, který na té výdajové straně jsou, a to jsou mandatorní výdaje. A když se mě zeptáte, co je největší strukturální problém našeho rozpočtu, tak bez rozmýšlení odpovím, a to myslím si, že každý z té vlády, to jsou mandatorní výdaje, které vystřelily neuvěřitelným způsobem mimo nárůst reálné ekonomiky. Což je kvůli ekonomické situaci. Ale nenašla vláda buď odvahu, nebo politickou vůli, anebo schodu v těch 5 stranách významným způsobem na ty mandatorní výdaje sáhnout. Takže ty zůstávají stejně vysoké. Takhle, a jestli můžu zase křížová otázka. Jenom na co byste v mandatorních výdajích sahnul vy? Je to kruté, ale co nám nejvíc ustřelilo, jsou důchody. 40 let zpátky, ne, pardon, 40 let zpátky, 20 let zpátky byl poměr průměrný důchod ku průměrné mzdě 40%. A znamenalo to sociální smír. Během poslední doby ten poměr vyletěl na 50%. To je naprosto neufinancovatelné. A prostě rozumné je, co nejrychleji to vrátit zpátky. Mimochodem, jak vypadá tenhle poměr třeba v Německu nebo ve Francii? To je různé, jak se to počítá, protože tam do toho samozřejmě počítají nejenom povinné pojištění, ale počítají do toho i soukromé pojištění. Takže málo kdo v civilizovaných západních státech má svůj důchodový příjem jenom z povinného státního pojištění. Takže tam, když to sečtete, to je nesrovnatelné, to je úplně stejné, jako když se porovnává, kolik z HDP jde do zdravotnictví. Ano, do zdravotnictví jde třeba v Rakousku o 3% více než u nás, ale 5% z toho je tvořeno ze soukromého zdravotního pojištění. Takže to jsou neporovnatelná čísla. Řekněte mě jenom, teď v podstatě podle toho, co vy říkáte, pane... Pardon, a ještě jedna věta důležitá. Ve většině těch států se důchody daní jako příjem. Takže oni jsou opticky vysoké, ale taky se z nich odvádí daň. Teď v tuhle chvíli se zdá, že vlastně klíčová věc, jakým způsobem
bude sestavován rozpočet na ten příští rok. Ani jednou směrem k vám nepadla nabídka nebo touha, abyste se účastnil rozpočtových příprav právě toho plánování? Nehněvejte se, já samozřejmě většinu členů vlády znám a jsem také členem jedné z těch vládních stran, takže prostě já netvrdím, že neprobíhají nějaké soukromé rozhovory, ale já prostě, promiňte, já žádné soukromé rozhovory nezveřejňuji, zveřejňovat nebudu a tady jsme tu čáru překročili. Ne, tomu já rozumím, ale já navazuji na to, že když jste odcházel v lednu 21, tak se paní Pekarová nechala slyšet, že se budete dál účastnit stranických jednání. Já to tak chci a zájem má i on. Ale tak se ptám, to by byla přece věc, kterou by bylo možné zveřejnit. Ta komunikace probíhá. Ano. Ta komunikace probíhá, ne, že spolu nemluvíme. My spolu mluvíme nejenom v naší straně, ale i v jiných stranách, ale Znáte ten vtip, jak se rabín 3 hodiny modlil u zdinářku? Neznám. Neznáte? Tak se ho pak, když po těch 3 hodinách odcházel, tak se ho ptali novináři, rabi, co jste tam dělal ty 3 hodiny? Říkal, co jsem ho dělal 3 hodiny u zdinářku, rozmlouval jsem s Jehovou. Říkal, to je strašně zajímavý a můžete nám říct, jaký to je 3 hodiny rozmlouvat s Jehovou? Říká, no jak bych vám to řekl, to je asi tak, jako když 3 hodiny mluvíte do zdi. Miroslav Kalousek, dnešním hostem Osobnosti plus pryč od rabína. Já bych se přeci ještě vrátila k té politice. Co je pravdy na tom, že Topka, respektive pan Pospíšil z pražské Topky, vám dal nabídku ke kandidatuře, nechte mě to doříct, prosím, ke kandidatuře do Senátu na Praze 2. To je samozřejmě pravda. Jako co se týče mé kandidatury a mé návratu do politiky, tak není předmětem zcela jistě dnešního povídání, protože já to nemám rozmyšleno. Já jsem nikdy svůj návrat do politiky nevyloučil, ale zase to není nic, no, co bych se jako třásl, že zítra k tomu musí dojít. Záleží to na celé řadě věcí a já nerad přemýšlím nahlas. Promiňte. Ptáte-li se, jestli mi tu nabídku to Praha dala, tak ano, dala. A to je tak všechno, co to mohu říct. Já se ptám mimo jiné taky proto, jestli vlastně není součástí toho balíčku o neútočení, který není třeba, jak říkáte, protože vy neútočíte, tak součástí toho balíčku o neútočení to, že tady bude senátní křeslo, až jsme zvědaví, jak budeš do nás šít, když za nás budeš sedět senát. Ne, promiňte, no to já myslím, že se všichni velmi dobře známe. Takhle ta diskuze nikdy neprobíhala, nikdy probíhat nemůže. Nikdy nezazněl komunikuji své výhrady k rozpočtové politice jinak a my tady budeme zase mít něco pro tebe. Nic takového nikdy nezaznělo, nikoho by to, myslím, nikdy ani nenapadlo, a kdyby to někoho napadlo, tak já bych na nic takového nepřistoupil. Jasně. Takže a chcete říct, že ani jednoho člověka z těch, které znáte v politice, to nenaštvalo, co píše to o vládě současné? Ale to já si myslím, že jistě ano, to pochopitelně, že ano. Protože a vám? Nicméně, podívejte se, pro mě je rozpočtová odpovědnost poměrně mimořádná hodnota v celém mém politickém životě. Myslím, že jsem se tak choval i jednal. Konec konců byl to v podstatě jediný důvod, proč vznikla TOP 09. žádný jiný de facto nebyl. A teď už samozřejmě takže, je mnohem zřetelnější takže, ten vzkaz, že TOP 09 ztratí důvod takže vlastně to je hodnota, neexistuje nic, za co já bych opustil svůj třeba i marný zápas za rozpočtovou odpovědnost. Pane Kalousku, jak se liší dnešní TOPka vedená Markétou Adamovou, Pekarovou, od té TOPky, kterou jste zakládal s panem Schwarzenbergem?
Ale tak úplně všechno se vyvíjí, všechny strany se vyvíjí, všechny strany se přizpůsobují svému prostředí. To dnešní prostředí je úplně jiné, než bylo v roce 2009, takže tomu se logicky přizpůsobují i ty strany. A já jsem dalek toho, abych kritizoval své následovníky. Ne, mě zajímaly ty rozdíly, ne kritika. To je otázka pro politologa. Já jsem příliš insider na to, abych mohl dát objektivní hodnocení. Ani to nechci kritizovat. Všimněte si, že jediné téma, ke kterému se vyjadřuji velmi kriticky, je ta rozpočtová odpovědnost. Jinak té vládě i své straně držím palce. Dobře, no, tak z vás asi nic politického. Přestože jste mi slíbil, to můžu říct veřejně, že jste ochoten mluvit o všem k politice a rozpočtu. Samozřejmě, to taky dělám. Se mě zeptejte, na co chcete a na co chci odpovědět. Miroslav Kalousek, dnešním hostem Osobnosti plus. Já teď odbočím od české politiky, od českého rozpočtu a budu se vás ptát na věci, které souvisí s politikou světovou anebo s jiným oborem, než je rozpočtování. Primárně by mě zajímalo, co vás nejvíc pálí, pokud jde o celosvětový vývoj, samozřejmě kromě ruské agrese na Ukrajině. Tak co vás trápí na vývoj světa? Tak vy jste řekla kromě ruské agrese, tak samozřejmě prostě to je číslo jedna a tady, jak jsem vůči vládě kritický v té rozpočtové politice, tak tady prostě jí chválím, má moji plnou podporu. Ano, zaujala ty správné postoje, zaujala je včas a naším největším rizikem je ruská agrese směrem na západ. Jinak to, co si trpce uvědomujeme asi všichni, kteří jsme prožívali poměrně bezstarostá léta globalizace a pohledu na to, že ten zisk je to zcela zásadní a to všechno ostatní je méně důležité, tak si uvědomujeme, jakým obrovským bezpečnostním rizikem je být surovinově závislý na jednom autoritativním režimu a výrobkově závislý na druhém autoritativním režimu. Najednou zjistíte, že vláda se obdivuhodně vypořádala s problémem ruský plyn, ale najednou zjistíte, že Čína, která samozřejmě rovněž není demokratický režim, tak bez jejich výrobků spoustu věcí prostě nevyrobíte a že to není jenom otázka konkurenceschopnosti, že to není jenom otázka technologické vyspělosti, ale že to je přímo otázka i bezpečnostních rizik. Jestliže bez Číňanů nevyrobím léky, tak... Ale jenom připomenu, že s tou energetickou závislostí na Rusku bojujeme docela perně a všechno nasvědčuje tomu, že se to podaří vybojovat. Tak léky z Číny a jiné věci, ty zatím zdaleka ani jsme bojovat nezačali. Oni to nejsou zdaleka jenom léky. To je spousta jiných věcí, kde prostě ta Čína tu Evropu předběhla, možná i přechytračila. Dostala se při jejich výrobě i k surovinové základně, takže Evropa posílala obrovskou rozvojovou pomoc do Afriky a africké země mezi tím prodali Číňanům na stojato doly z prvky, bez kterých se nedají vyrábět čipy a řada dalších věcí. A to si myslím, že tahle závislost na Číně a to, že Čína v tuhle chvíli má vlastně vůči té Evropě technologický návrh nebo tahá za další konec, to si myslím, že je obrovský problém a obrovská výzva pro evropské lídry. No. Řekněte mi, koho považujete v tuto chvíli za největšího politika západních demokracií? Z mého pohledu, prostě ryze subjektivně, tak z mého pohledu má největší sympatie Emmanuel Macron. Ne, že bych byl stejně jaksi ideově politicky naladěn jako on, ale on jediný vystupuje jako skutečný lídr své země.
U těch ostatních bych už obtížně našel to slovo lídr. Nechci, bohužel nemáme čas na to, abych se zdržovala debatou na tohle téma, ale byla by určitě zajímavá. Řekněte mě, co si myslíte o... Máme na to asi tak půl minuty, jo. Tak co si myslíte obecně o boji s dezinformacemi? Jsme už mnoho let v hybridní válce. Jsme terčem útoků, který je veden z Ruska. Dokonce známe i adresy v Petrohradu, odkud jsou vedeny. A jestliže jste terčem války a neumíte se bránit, tak děláte zásadní chybu. To znamená, mé sympatie mají ti, kteří se nebojí i razantních obraných kroků proti cíleným dezinformacím. Tak to my neumíme, že ne? Ne, tady prostě... Někdy si pleteme svobodu slova s tím, že se nechceme bránit útoku. Miroslav Kalousek, bývalý ministr financí a poslanec a možná budoucí senátor. Víte, že možná ano, ne. Možná ne. Já vám moc děkuju, že jste přišel. Já děkuju za pozvání. Hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí.